gens partir. On a vu les gens souffrir. On a vu les gens vieillir. On a vu les gens mourir. On a vu les gens s'aimer et les mêmes se détester. On a vu les gens pleurer pour des douleurs oubliées. On a sillonné les gares, accoudé au comptoir. On a vu des gens cons, on a vu des gens bons. On a vu des champions se griller au charbon. On a vu, on a vu. Morning is coming around. You're about to leave. How am I to feel? Let's just keep it real. Sparks and fireworks. Over the moon is the word. Honey, just tell me why. You're still seeing that guy. You don't belong to me. Someone else's baby. I'm your one night stand, your passion.
na bukanga. Chombo dehi na bukanga. Muhanani aduka kenyaga kishombo sungu samarina nichibera. Chombo dehi na bukanga. Chombo dehi na bukanga. Muhanani aduka kenyaga kishombo sungu samarina nichibera. Namawa kawatora hunira, namawa, namawa kawatora hunira, namawa, namawa kawatora hunira, namawa, namawa kawatora hunira. Ha ha, baby, don't get me wrong, but you have been singing the same old song again, and now you're saving all your loving for someone who's loving you. Lemon pop, it's all a mess. Since you started going out, I've been seeing you much less. I've forgotten what the past has done. My eyes are still on you. If this is love, I'm getting off. Take me home, I've had enough. I see.
salvage so much nostalgia. You got me saying words in my head, filling my mind with these images, yeah. And it's the way that you look at me, makes me feel like I can't breathe. It ain't right, right, right. It ain't right, right, right. It ain't right. Oh no. It ain't right, right, right. It ain't right, right, right. It ain't right. Oh no. It ain't right, right, right. It ain't right, right, right. It ain't right. Oh no. It ain't right, right, right. It ain't more year with empty eyes.
keeps this heart beating. I need your touch, Charlie. And your presence when the sun won't. In my ripped up jeans to match my heart in this tragedy, holding on to any part of me that was once convicted. Maybe I'll meet another and feel some sparks, forget about you. Yeah.
this jerk and you don't know how much it hurts. It's like we opened up a door and I don't know you anymore. Can we go on? I'm not so sure. I thought it was gonna be so easy, but now I'm just barely holding on. Am I supposed to feel so guilty? Zalistujeme kronikou zpět a přeneseme se časem. Přiblížíme si tak 8 dlouhých století představujících 8 příběhů vašeho města Litoměřic. Místo položené na soutoku řek Labe a Ohře, lanované krajinou českého středohoří, bylo ideální pro zřízení správního centra, kde přirozeně začal vzkvétat i obchod. Zároveň se stalo sídlem kapituly a tím pádem i centrem církevním. Právě z těchto důvodů jsem se já, Přemysl Otakar I., rozhodl v roce 1219 město poctít městskými právy a do výjimku jsem Litoměřicím přidal i jedno z největších náměstí v Čechách. Na začátku vlády lucemburské dynastie Litoměřice prosperovaly. Od svého založení se staly významným přístavištěm na Labi.
nedaleko procházela židovská, srbská a přímo i lapská obchodní cesta. V tomto století Litoměřice rozšířil Karel IV., který jim daroval i svahy ledovýlu, aby na nich byla pěstována vinná réva. Následně za Václava IV. Došlo k přenesení Královského hradu do míst, kde stojí to dnes. Dramatické události husických válek zasáhly i Litoměřice. Ty na počátku válek zůstávaly oporou katolické víry. I proto neunikly pozornosti samotného Žižky a ten se je rozhodl dobýt. Než však stihl obléhání dovést ke konci, Litoměřice přešly na stranu pražských husitů. Husické války tak z Litoměřic učinili ještě významnější město, jehož představitelé se podíleli na řízení celé země. Zajímavé spodobrat začal opět požívat obchod chleby, což umožnilo městu zacelit poválečné rány a dál se ekonomicky rozvíjet. Na začátku 16. století se zde odehrál mocenský boj měst z Habsburky. Ten vyústil až v první stavovské povstání. Litoměřice panovník potrestal. Tak skončily více než stoleté ambice na oddělení se na správě země. Navzdory osudu v tomto století město zažilo nevídaný rozvoj. Byla vystavěna velkorysá stará radnice a na základě válečných zkušeností přestavěno opevnění. Vybudován byl také vodovod. Do města přišla řada italských mistrů, kteří se začali podílet na renesanční přestavbě Litoměřic. Během následujících let byly vystavěny domy u Černého Orla či u Kalichu, který střechou ve tvaru číše na víno odkazoval na úřad svého majitele, burgmistra Hor Viničních. Hrůzy 30leté války v 17. století na Litoměřice výrazně dolehly. Po válce bylo v Litoměřicích obyvatelných pouze 93 z celkem 597 domů. Druhá polovina 17. století se nesla v duchu raného baroka, které se stalo nástrojem k zacelení. Jestli 18. století bývá považováno za století baroka, tak o Litoměřicích to platí dvojnásobně. Bylo realizováno hned několik významných barokních staveb. Kostel zvěstování Panny Marie, přestavba kostela všech svatých, kostel svatého Václava, kostel svatého Vojtěcha či barokní špitál. Významným pro život města tak bylo i spojení všech právovárečních měšťanů a založení měšťanského pivovaru v roku 1720. Vaření piva, jehož kvalita byla ve středověku tak vyhlasná, se připojilo k tradici zdejšího kvalitního vína. Díky vzniku pevnosti Terezín byly v Litoměřicích bourány hradby a Litoměřice se nadechly k rozšíření. Vzniklo Štěvánské předměstí a do panorama města přibyla věž katedrály. Vystavěno bylo také jedno z prvních městských divadel v Čechách, či několik nových škol, mezi nimi i česká soukromá škola. Kulturní prostředí ovlivnily také osobnosti jako Josef Jungmann nebo Karel Hynek Mácha. Litoměřice se staly centrem zprávy, vzdělávání i kultury. Ambice Litoměřic o udržení pozice krajského města pokračovaly i na počátku 20. století. Ve městě vznikla monumentální budova soudu a do města se přemístila i dvě vojenská velitelství. Tím ale klidné doby skončily. Nejen národnostní třenice vedly v roce 1938 k exodu Čechoslováků z Litoměřic připojených k říšské župě Sudety a skončily nuceným vyhnáním českých Němců po druhé světové válce. Po válce se moci kupila komunistická strana. Spustila se železná opona, která rozdělila Evropu. Následovaly demolice spojené s asanací centra, přeložka železniční tratě a výstavba několika sídlišť. Tato éra udělala poslední tečku za starými Litoměřicemi. Na konci 20. století se již začal odvíjet nový příběh Litoměřic. Dva
21. století, to je devátý příběh Litoměřic, který píšeme nyní společně. Již vidím nový domov pro seniory, most, autobusové i vlakové nádraží, opravený hrad, zimní stadion, školy a školky i městské parky. Začali jste dobře a pouze vy rozhodnete, jak bude tento příběh dopsán. Dance till I'm younger.
fast and talking slow in the weak of my ambition. When it takes the time to read.